Na návštěvníky kostelíka svaté Trojice ve Valašském Meziříči na Sokolské ulici čeká prázdninové překvapení. Kromě stálé expozice je zde nainstalována nová přírodovědná výstava. Výstava se jmenuje Západné Karpaty, společná hranice a je zaměřená na chráněná území Trenčanského kraje, která jsou zde vlastně zmapována v rámci textu a fotografií. Na naučných panelech získáte informace o chráněných krajinných oblastech Bílé a Malé Karpaty, Kysuce, Strážovské vrchy a Ponitří. Jedná se o projekt, který byl spolufinancován z dotací Evropské unie a je to projekt s názvem Západné Karpaty, společná hranice. Takže je to proto, aby zde docházelo k té vzájemné spolupráci mezi regiony. Hlavním cílem projektu, realizovaného až do roku 2013, je pokračování trendu přibližování se obou částí přeshraničních regionů. Kromě mnoha informací o flóře a fauně západních Karpat připravili organizátoři výstavy pro návštěvníky zajímavý doprovodný program. Máme zde připraveny pracovní listy v přilehlé zahradě Lapidária, potom poznávačka rostlin a živočichů a pro nejmenší jsou připraveny nějaké omalovánky či tematické pucle. Vždy je tady jedna průvodkyně, která podává informace jak k výstavě, tak k doprovodnému programu i k Lapidáriu Trojice. Výstava je přístupná mimo pondělí celé prázdniny, a to vždy od 9 do 17 hodin.